A dobré ráno. Hezké ráno. Na druhé lince bychom měli mít europoslance zvoleného za TOP 09 a Starosty a nezávislé Luďka Niedermayera. I vám dobrý den. Máte, dobrý den. To jsme rádi. Paní Konečná, jaký vzkaz poslala svým projevem Theresa Mayová na kontinent? To jsem se po celou dobu toho projevu vlastně ptala, protože podle mého názoru to bylo tak trošku mnoho povyků pro nic. Pro mě z toho nakonec vyznělo asi to, že Theresa May chtěla mít pozitivní projev, který zároveň tam někde vzadu, já jsem cítila tak trochu paniku. Jak jste řekla na začátku, máme rok a pár měsíců, vlastně jsme se moc nikam neposunuli a já bych to snad ani nevyčítala Theresa May. Já si myslím, že ona to vůbec nemá jednoduché ve vlastní straně, že po tom, co Boris Johnson před tuším týdnem udělal v tom svém článku, kde jasně řekl, že prostě Brexit musí být tvrdý, kdy vlastně jí moc nepomáhá, tak se spíš možná snažila ona říct té Evropě, ano, já se chci dohodnout, ale zcela správně je konstatováno, že vlastně ten projev nic moc zásadně nového, což jsme od něho asi všichni čekali, i ve chvíli, kdy byl svolán do Florencie jako města renesance, kdy jsme si říkali, tak teď to přijde, tak prostě nepřišlo. Pane Niedermayere, i vy jste z těch slov Theresy Mayové cítil ten pozitivní podtón, ano, já se chci dohodnout? No, mě to tam nejvíc na mě působilo to, jakoby nějaký rozum nebo realita dorazila to aspoň tak trošku do Downing Street, protože Theresa Mayová chtěla jednoznačně prezentovat hlavně pro britské biznesy, že se na následující, řekněme, 3 roky nemusí ničeho obávat. To tam bylo zaznělo jasně vidět. A zároveň velmi výrazně tam bylo naznačeno, že ta britská pozice, která zatím se zabývala tím, že stanovila nepřekročitelné podmínky, například, že Brexitem skončí volný pohyb osob, že ta je v tomto připravena ustoupit, aby právě minimalizovala ty ekonomické škody, které by jinak Spojené království tím relativně tvrdým Brexitem mohlo utrpět. Pojďme k těm konkrétním návrhům, k těm málo konkrétním návrhům, které tady v projevu Mayové zazněly. Britská premiérka například řekla, že po odchodu Británie z Evropské unie, tedy v březnu 2019, chce 2leté přechodné období, prý aby se obě strany přizpůsobily novým pravidlům. Během toho období má Unie dál platit do unijního rozpočtu, tedy Británie dál platit do unijního rozpočtu, má pokračovat svoboda pohybu a v Británii bude platit unijní právo. Paní Konečná, je takové přechodné období výhodné i pro Evropskou unii? Já si myslím, že nikdo z nás v Evropě si nepřeje, aby Británie odcházela, takže za ten rok a zhruba půl si řekneme, jdeme od toho a vlastně nebude fungovat a platit vůbec nic. Asi by to nebylo výhodné ani pro jednu stranu. A určitě to jediné, zcela konkrétní a pozitivní, co já vnímám na celém tom projevu, je to, že vůbec možná poprvé Theresa May přiznala, že platit alespoň prozatím budou, sice neřekla kolik, jak, a zároveň, že ve chvíli, kdy řekla, že i do budoucna vidí například spolupráci v oblasti bezpečnosti a vzdělávání vědy, takže vlastně tak pod Prahově přiznala, že i tam se budeme muset dohodnout na těch finančních kompenzacích. A to mi trošku přišlo jako změna rétoriky, samozřejmě pozitivní, protože vždy nebo většinou je vše také o penězích. A to, že to řekla tak, jak to řekla, si myslím, že je jakýmsi malým krůčkem, byť tam vůbec nespecifikovala, jak si to teda představujou. Nicméně asi já neznám nikoho, kdo kromě teda Borise Johnsona jako jejího kolegy z vlastní strany, který by v tuto chvíli přál jasný odchod a například úplné zrušení volného pohybu, případně úplné zrušení obchodu. Prostě to asi si nepřeje nikdo z nás. Paní Konečná mluví o tom, že čas projevu vnímá tedy jako takový ústupek Evropské unii. Pane Niedermayere, i vy cítíte tento tón, že Británie se opravdu tedy bude chtít dohodnout a že karty jsou teď na straně Evropské unie?
ten posun tam byl opravdu viditelný a Theresa May bude mít velký problém, jak ho ustát proti tím, proti tomu tvrdému pro-brexitovskému křídlu. A na rozdíl od své komunistické kolegyně, já nemám za to, že Brexit je pouze o penězích. Je to o nějakých principech, je to o nějakých hodnotách a do nich třeba patří ten princip, že pokud chtějí Britové zůstat nějakou dobu na společném trhu, tak musí akceptovat volný pohyb osob. Myslím si, že základem je, aby ta zbývající evropská 27 na těchto principech opravdu trvala, protože konec konců od těchto principů se bude odvíjet ten vztah, který nastane po tom přechodném období. A má určitá obava z toho, co Theresa Mayová říkala, je, že zatímco docenuje, že opravdu musí přijmout nějaké pragmatické řešení v zájmu Británie na tom období, které těsně bude nastupovat po faktickém Brexitu, tak 2 roky na vyjednání komplexních investičních obchodních smluv nejenom s Evropskou unií, ale také s dalšími partnerskými zeměmi, na kterých má samozřejmě Spojené království obrovský zájem, že to je hrozně krátká doba. Či mám pocit, že tato část toho realismu tam ještě nedorazila. Ono stále není tedy jasné, jaký model tedy si po odchodu Velké Británie z Evropské unie Theresa Mayová představuje. Premiérka odmítá dohodu tedy podle norského modelu, který je příliš těsný, nelíbí se jí ani model kanadský, který je naopak příliš volný a zároveň neříká, jakou dohodu by si tedy vlastně představovala, jak napsal britský deník Guardian. Pane Niedermayere, co tedy by bylo podle vás optimální pro Británii? Vy jste to označila zcela přesně. Tohle jsou ty dvě zdánlivě krajní řešení, ale mezi nimi se toho moc není. Prostě samozřejmě Britové by mohli chtít lepší dohodu, než jako komplexnější dohodu, než máme s Kanadou, než se snažíme vyjednat s Japonskem, než se snažíme vyjednat se Spojenými státy, ale je to stále obchodní dohoda, která bude upravovat jenom některé části a její vyjednávání bude nesmírně složité. Tyhle dohody se vyjednávají 5, někdy 10 let a budí obrovské emoce občanů a úplně snadno se neschvalují. Čili mám pocit, že Theresa Mayová jasně míří do prostoru, o kterém není úplně jasné, jestli existuje. A jsem docela skeptický k tomu, že se ho podaří najít během těch 2 let. Takže mám pocit, že fakticky Theresa Mayová by přivítala, aby to přechodné období bylo co nejdelší, ale tam zřejmě zase bude narážet na postoj Evropské unie, respektive ty zbývající 27, protože by to byla taková dohoda a nedohoda. Bylo by to členství na volném trhu a nebylo by jasné, jaké má perspektivy, čili tohle asi by nebylo optimální řešení a myslím si, že by nebylo optimální ani pro podnikatele, protože vlastně podnikatelé v Británii by nevěděli, v kterém momentu a jakým směrem se ten režim změní. Mayová dokonce v projevu řekla, že by si představovala nějaké kreativní řešení. Paní Konečná, je ale čas hledat nějaké kreativní řešení, když má Británie odejít z Unie už na jaře 2019? Tak pokud říkáme, že se nějakým způsobem chceme dohodnout a asi chceme, aby ta Británie dál zůstala blíže. Já jsem rozhodně neřekla, že Brexit je pouze o penězi. Já jsem řekla, že jedna z těch 3 hlavních otázek jsou peníze a tam já jedině vidím posun, protože když se potom bavíme o Irsku, tak vlastně bylo pouze konstatováno, že se nějak dohodneme a volný pohyb je zase podmíněn tím, že nějakým způsobem zůstane volný trh. Takže spíš jsem to chtěla upřesnit, že samozřejmě tam řada dalších složitých otázek. Z druhé strany, já si myslím, že všichni musíme mít ještě pořád snahu hledat nějaké kreativní řešení. A touto větou bych to ukončila, náš čas bohužel vypršel.